Dobrý večer, přátelé. Hello, friends. Welcome on board of the ship. Thanks, Sigrid. By the poet and very beautiful story of Alexander Grimm. Dámy a pánové, vítejte na lodi tajemství. Pojmenované podle úžasného příběhu věčného snílka Alexandra Grina. Dnešní den je výjimečný. This evening and this day is very special. Ocitáte se na palubě lodi, která se nyní tímto okamžikem promění. Co si, čemu někdo říká tradičně výstava, někdo netradičně instalace a nikdo neví, jak to pojmenovat. Domádi formaní rejdaři skončili na palubě lodi po několika letech prostřednictvím mnoha krásných objektů. You are very welcome on the board. A teď co vás čeká? Budete vstupovat levou částí paluby, co vás potká na levo. Hladový prosečník skrytý za tímto zvěšeným, za tomto zvěšenou sítí vydělává na rum, který samozřejmě bez peněz na baru nedostane. Sestupujete mi dále, potkáte vlevo ateliér animovaného filmu, který dnes pro vás připravil neuvěřitelný zážitek, pakliže se k němu odhodláte. Po pravé straně La Plancha, kousek dál tam dole, obludární panoramatický obraz Josefa Sodomky, ve kterém se můžete nechat vyfotit a do zítřka nebo do 3 minut, záleží jen na vás, a kolik máte v peněžence, si necháte udělat většeninu a potečku. Vlevo potom galerie fotografií a obrazů Jireny Vodákové. Mezitím přím potkáte hybohledy, kuklostroje, Visio Movementy,